Dámy a pánové, dobré odpoledne. Vítejte na křtu, nebo lépe řečeno inauguraci nového kompaktního disku Andreji Kalivorové. A vítejte na tomto podniku, na kterém vás rádi vidíme. Ladies and gentlemen, dear ambassadors, I am honored that I can welcome you to this launch of new CD by Andrea Kalivorova. I hope you will enjoy it. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybychom teď poprosili paní Andreu Kalivorovou s klavíristou Ladislavou Vondráčkovou, aby pro nás vybrali několik, řekněme, vzorků z toho kompaktního disku, který dnes máme tu radost pustit do světa. Andrea Kalivorová. A vynikající hudebník, světoznámý klarinetista a saxofonista Felix Slováček je do světa. Andrea.